Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Last of Us Part 1 DLCčko a hned se do toho pustíme. Já se rovnou vyhýluju, protože tady v pozadí slyším nějaký hlasy a mám takový pocit, že za chvilku tady budeme mít menší problémeček. Tak, musím něco udělat, jo. Já přemýšlím, jak to bude asi nejlepší to projít, ale vzhledem k tomu, že oni jdou přímo k nám, tak bych je chtěl vyklít nějak hezky, pěkně, postupně a nejlíp ve steltu. Kolik jich tady je? Tamhle jsou dva, tady jeden. Dále! No hele, nevyšlo to úplně tak, jak jsem v hlavě plánoval, ale no, mohlo to být horší. Tak, kolik jich tady je? Dva, OK. Tak se nějak snad zbavíme. Jo, děkuju. Tak pojď. Jo, ten je tady a tamhle ten tady vyčouhuje. Nevypadlo z vás nějaká munice? Nevypadá to. Over there. She's gone. Spread out. She's over here. That's great. Okay. Tak. Já se snažím šetřit munici popravdě, jo, takže. Son of a bitch. Tak dobrý. Dobrý. Tak spinkej. Šmejde jeden hnusná. Dobrý. Jinak, chtěl jsem strašně moc poděkovat za veškerou podporu právě u tady týhletý série, protože ta hra mě strašně bavila a jsem taky rád, že baví i vás, takže děkuju moc nejen za lajky, za sklídnutí, ale i za velkou finanční podporu, takže děkuju moc. Ještě jednou a máme tady ještě dva, takže těch bych se rád zbavil. Jak to tady vypadá? Tady mě uvidí. Hele, abych je mohl poobejít. Přece jenom je výhoda, že to tady maličko znám. Nebo trošku si to tady pamatuju. Takže. Sakra, vždycky zapomenu, že... A do pytle. Já vždycky zapomenu, že ona je nedá na ránu, že jo? Což je problém. A já bych potřeboval lékárničku, protože tohle to je hodně blbý. To je hodně blbý. Já to tady jenom v rychlosti proběhnu. Nůžtičky, děkuji. Co já potřebuji na lékárničku? Sakra, já potřebuju alkohol. Cihla, jako dobrý no, cihla jako je kámoš, ale... tohle to jsem možná trošku podělal. Doufám, že na mě nenalítne nějaký hafo dalších, protože já jsem vysloveně na ránu, jo. Yes, maličko se dopápnem. No dobrý. Lahev. Super, nepotřebuju, co je tohle? Šíp? Pecka. Dobrý, hele, jdeme to tam otevřít Joelovi, ošetříme ho a uvidíme. Já ale mám takový trošku pocit, že tohle je poslední právě epizodka, proto jsem vám chtěl takhle poděkovat za luxusní podporu. Ale jak říkám, no, mám takový pocit, že tohle to bude finále. Jo, tak tohle to je přesně to, čeho jsem se bál.
prdele, vole, on mě. No nic, jdeme ho obejít. Ne! On mě uškrtil. Dobrý, ale už víme, že tady tudy poběžej. Já jsem je chtěl tak nějak trošku oběhnout zadem. Nepovedlo se to. No bude to hard, no, tady s těma hápkama. Nice. Ty vole, já jsem jiný sniper. Tak, jak to tady vypadá? Jde další dolů? Tak pojď. Brdele, ty vole, tohle to je blbý. Já nemám životy. Tak tohle to bude hodně hardcore. Okej. Tak, tohle to se mi ale vyplatilo přebíhat. Jo, on jde za mě. Wow, on má broknu. Pytle. Brukna, yes. Výcvik odemčen, nepotřebuji výcvik. Kde jsou? Jeden nahoře, není nikdo za mnou, nevypadá to. Maličko jsem se tady ohřál. Jo, oni jsou tady, nade mnou. Hele. Ne, to není brukna, to je puška. Au, pryč, utíkej. Hej, odkud? Pytle, tak tohle to je blbý. Jak to tady vypadá? Brukna, okej. Yes, oni si sem nalákali. Klikery. Což jako je dobrý. Pro mě tohle to je super, protože oni se tak nějak s nima porvou. A když to dobře dopadne, tak já tohle to bych mohl teoreticky přežít. Jsou nahoře nade mnou? Nejsou. Všichni jsou dole. Já zkusím tady vylíz do patra. Z tebe nic nepadlo důležitýho. Vypadá to, že ne. Dobrý, máme tady tři klikery, kteří jsou dole. Já schválně neběhám, nebo ono to ani moc nejde, protože jsem fakt hodně zraněný. Nice, klikeři jsou, asi bych řekl, v pohodě. Co to leze tamhle nahoře? To je kliker, nebo? Jo. Dobrý. A tím je po klikere. Tak uhoř.
Tak skoro je po klikerech, nevadí, zbyl jeden. S tím si nějakým způsobem poradíme. Tak, hele, já se přemístím dolů k Joelovi. Kde je? Jo, tamhle. Sajke, hele, tohle to už zmáknem. Dobrý. Já si myslím, že... Jo, to byl poslední. Já jsem se úplně lek, co... OK, hele, radši se hýlnu, protože si můžu vyrobit lékárničku, nutně potřebuju. Divím se popravdě, ale to jsem nechtěl, omlouvám se. Divím se, že jsem to dal. Sice bylo tam několik loadingů, ale dal jsem to. Super, byly to poslední, takže OK. Tady máme šípky, děkuji. Možná víš co, kdybych k tomu neměl úplně takovej hodně, jak to říct, hodně útočnej postup, tak by to taky bylo dobrý. A jdeme za mladou Ellie a Riley. Jo, zdráčka. Sakra, sakra, sakra. Chceš nějak help? Jo, ne, my jdeme tady tudy. Dělej, dělej, dělej. Zaber, zaber, zaber. Dělej, dělej, dělej. OK. Čím, co tady je? Vozejk, mám? Riley, vydrž, vydrž, děvče. Já jsem narazil, promiň, spěchám, co to dá. Wow. Dobrý, jdeme, jdeme, jdeme. Super. Hej, mě tam nejde jít. Dobrý, už jo. Dělej, makej, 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 jsou nám v patách. Au. Fuj, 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 dělej, dělej, kopej, kopej, kopej. Dobrý, máme to. Pěkně, pěkně. Ty kralo, jo jo jo, dělej, zhráčka. Ona je jiný tank. Dělej, tudy, tudy, tudy. Pojď tudy. Já jsem to zkusila, no to fakt byla cesta. Help me. No tak ne, zrej, zrej. Vidím. Tohle to je jiný parkour. Hej, kudy teď? Tady nahoru? Vylez tam, Ellie. Jo, dobrý. Sakra, sakra. Tak tohle to je blbý. Wow. Sakra. Už běžím. Jo, tak tohle to je hodně drastický, ale asi to chápu. No a tady vidíme, jak se jí to stalo, no. Ty vole. Don't worry. Neboj, ne. Jo, nedělám to poprvý, okej. Okay.
some more stuff over there you can break. What are we gonna do? The way I see it, we got two options. Uvidej. Option one. You take the easy way out. It's quick and painless. I'm not a fan of option one. Nebo? We fight. Fight for what? We're gonna turn into one of those things. There are a million ways we should have died before today. And a million ways we can die before tomorrow. But we fight for every second we get to spend with each other. Whether it's 2 minutes or 2 days, we don't give that up. I don't want to give that up. My vote? Let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together. What's option three? Sorry. Tak jo, dohráli jsme DLCčko, dostali jsme achievement. A musím říct, že tohleto DLCčko mě hodně bavilo. Bylo to takový fakt jiný za tu Ellie. Sice jsme za ní chvilku hráli i v základní hře, ale tady jak to bylo vyloženě jenom za ní, tak líbilo se mi, že vlastně o čem ona vyprávěla, tak fakt v tom DLCčku bylo, jak prostě se jim to zvrtlo, obě pokousali. A prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo, s tím, že jsme konečně viděli, jak bojovala o život vlastně Joela, což doslova bojovala o život, takže nejen jemu, ale i sobě, takže hodně se mi to líbilo. Nicméně, dámy a pánové, tohle to je teda všechno pro pro tady tu hru i s DLCčkem. Šíleně mě to bavilo, asi to je znát i z toho gameplay, protože fakt mě to baví a vždycky se těším na další epizodku, protože je to petelička. Vy mi napište, jakou hru teď chcete, abych hrál, jestli rozjedeme hned vlastně Last of Us Part 2, která je venku, je taky s titulkama v češtině, na kterou já se strašně těším, takže jestli ji chcete, napište mi, určitě ji rozjedem, a nebo jsou ve hře jiný hry, takže uvidíme, do čeho se pustíme. Nicméně ještě jednou vám všem chci poděkovat za všechny shlídnutí, lajky, informace, co jsem kde vynechal, našel, nenašel. Děkuju moc, děkuju i za velkou finanční podporu, kterou jste mi naposílali tady k té hře. Za to strašně moc děkuju, ty penízky budou využitý na koupy zase her, protože co si budeme, tady ty tříáčka jsou celkem drahý, takže děkuju moc. Poprosím, nahoďte like, případně odběr, jestli nemáte, případně mě můžete podpořit i členstvím, což je přímá podpora. A my se uvidíme u nějaké další hry, u nějaké další série. Takže jo, díky moc a čus!